Násobení a dělení čísly 6, 7, strana 9, cvičení 4. Přečteme si zadání. Podle obrázku sestavte příklady na násobení a vypočítejte. Tuším, co s tím máme dělat, ale pro jistotu Matýskova kouzelná tabule je taková jistota. Tak, máme tady obdelník, spočítáme jeho řádky, 6. A spočítáme počet jeho sloupců 7. A když vynásobíme 6 krát 7, dostaneme počet všech čtverečků, které jsou v tom obdélníku. Abych dostal ten druhý, tak to je jenom otočený, čili ze sloupců se staly řádky 7 krát 6. Aha. A protože jsme to jenom otočili, tak ten výsledek je úplně stejný. Také 42. 6 x 7 rovná se 42. 7 x 6 rovná se 42. Tak jdem na to. Máme to tady. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže to je z Matýskovy tabule. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ano, 6 krát 7, Matýsek říkal 42. Teď to otočíme, 7 krát 6 rovná se 42. Ta šestka se mi teda nepovedla opravit. Aspoň trošku lepší. Tak, dobrý, lepší. Zkusíme si ještě jedno, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ještě jednou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 řádků, krát 5 sloupečků, 7 krát 5 rovná se 30. 5 otočíme, 5 krát 7 rovná se 35. Tak, tohle už doděláte a já teďka přemýšlím, na co mě to bude. Vy víte, kolik je 3 x 9? No tvrdíte hlavou, že ne, protože násobilku 9 jsme se neučili. Ale naučili jsme se násobit třema. 9 x 3 rovná se 27. Takže 3 x 9 rovná se také 27. Takže ne, že ne. Vy to víte, jenom stačí použít tenhle ten fígl s tím otočeným obdelníkem.